Lucka Hajková a z Mandraže jezdím od roku 2010 jako road manažer. Moje práce pro kapelu spočívá v zajištění co nejlepších podmínek pro ten koncert, a to jak před ním, tak i na místě konání. V týdnu řeším maily, řeším veškerou administrativu kolem toho, takže smlouvy, fakturace, zprostředkovávám vlastně informace mezi technikama té dané akce a technikama našima kapelníma, posílám informace, který žádá nějaký člen kapely nebo nějaký médium, nějaký novinář, promotér, technik, grafik, co je zrovna potřeba, tak to jde nějak přeze mě. Pak řešení jakoby cateringu na místě, hotelu, řešení peněz samozřejmě s pořadatelem. Ještě se teda starám o merch kapele kompletně a o e-shop. Mně to přijde, že Lucka dělá takovou jako špinavou práci hodně. A my jako kapela tam potom už vlastně jenom přijdeme, že jsme připravení. Je to velmi cílevědomá holka a hodně tolerantní, co jsem poznal já aspoň. Je toho víc, čeho si na Lucce vážím, ale teda nejvíc, tak bych řekl, že je to její obětavost, aspoň vůči mě. To je něco, co se jen tak nevidí. Přesla 17.10. pátek a pak se jde do Bamberka. Spát? Tam spát. Oboje? Jo. Bamberka. Tak pak zase turné 14.15, Hořovice, Tábor. Hořovice asi ne. V Táboře bych teda chtěl spát. V Táboře v Polcátu. Já teda hlasuju pro to, aby jsme spali v Táboře v Polcátu. Já jsem tak hrozně chtěl zamlčit, že je to v Polcátu. Já si to dobře víme, protože že to je v Polcátu, to je jediné, co si pamatuju. Kapela Mandraže, já jsem se dostala tak, že kapela v roce 2009 si našla Martina Řehoře jako svého manažera, který ho chtěla. V jehož agentuře já jsem pracovala a Martin už se staral o jednu kapelu, s kterou jezdil na koncerty, a tak jsme si vlastně s kapelou na sebe tak nějak zbyli, ale myslím, že jsme si docela hezky zbyli.